svět je můj, možná nechápeš, no tak to má být, můj svět je tvůj. Dnes uvidíte Kadibudku, představíme si projekt Michala Marka MM102, dále uvidíte kluka, který si říká Hurikán na svém pikolínu, dáme si dobrou likérová špička a nakonec po cestě domů všichni zmokneme. A tak to se klukům bude líbit, ne? Jasně. Teď je to úplně načatá. Tak jo, za chvilku budeme zase pokračovat. Počasí nám příliš nepřálo a mě navíc odešla baterie. Just tell me what you've got to say to me. I've been waiting for so long to hear the truth. It comes as no surprise at all, you see. So cut the crap and tell me that we're through. Now I know your heart, I know your mind. You don't even know you're being unkind. So much for all your highbrow Marxist ways. Just use me up and then you walk away. Boy, you can't play me that way. Well, I guess what they say is true. I could never be the right kind of girl for you. I could never. Ahoj Máro, tak jsi přece jenom dorazil. Já musel. Tě vítám na jízdě. Čau. A čas přijel? No, ani se přijel. Máš zmrzinářský vůz, pikolino? Jo. Soon find out, that's for sure. Why did you play me this way? Well, I guess what they say is true. I could never be the right kind of girl for you. I could never. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj.
jsi tam našel? Co jsem tam našel, koukám, kde mi to chcípne. Já jsem říkal, že jich bez toho. No tak to počasí to udělal. Rozprava se nesla v klasickém duchu. Hlavně se nezabijte, čeká nás ještě guláš a tombola. Po rozpravě a společné fotografii jsme byli připraveni vyrazit. Někteří se na cestu připravili lépe, jiní hůře. A teď více ve videu, tak jedem! Říkal si hurikán, rychlý jak blesk,
potíže, že jo? Jo, jo, za začátku. Tam vytáhli pak ten koukal. Tam nějaký smej, to který jste bylo. Postávka na zmrzlinu, likérová špička. Pravé, dobře, já to na spotřebu, vole. Já jsem měl svíčku, 120 kg. Ty mám asi tři v kapse. Pojď, Kubo, pojď se pojď do nádrže, kolik mám, vole. Za kolik šel dneska, myslíš? Ale já poladil. Krásná spotřebička. Kolik? Půl pěna, tři dva. Ještě to stáhnu ledva. Dobrý. Ale fakt, on je prdej. Tak a jsme tady. Naše první zastávka. Slatiňany. Někdo neustále řešil spotřebu, někdo opravoval, ale všichni jsme si dali skvělou zmrzinu. Poté nám nic nebránilo vyrazit na naší druhou zastávku. A tím byl Mlýnský rybník. Tak jedem. Přijeli jsme k rybníku u mlynáře. Bouřka nás stíhala ze všech stran. Rozhodli jsme se proto déle se nezdržet. Chceš vidět, jestli jsme zmokli? Dívej se dál.
Honzo, jak ti jede Golden Sport? Zprově, stíhám si. Ve dvou v pohodě? Vlastně, ti povítej dne Radek, mě stačí. Pořád ho předjíždím. Hele, Radka, nech odpočívat, toho bolej ruce. To má neuvěřitelný výkon. Aha, zapas. Jako se vypložený jazyk, já vysmátej na tvojí. Já. Jak vám to jede dneska? Cože? Jak vám to jede? No dobře, výborně. Jo. No, mělo by zapršet kapku, abychom byli zhotli. Říkali mě kluci, že pod léto tak jsme ráknutý, že kolem jsou nějaký bouřky okolo. Jo. No, ale teď zatím tam neprší. Ne, je to pěkný. Pěkná trasa, uvidíme, no. Pěkná to, silnice. Super, díky kluci. Ten, no, čau, čau. I ten dnešní vyšel. No. Dobrý den, pane dron. Dobrý den. Za chvíli bude pršet. Neříkej. Vechcat jako svině. Jak se vám líbí na podolské jízdě? Jo, dobře. Dobře moc, se jede. Moc. Dobře se jede? Jo, jo. Kruháš zatáčky? Ne. Ale my docela jo. Jo, no my jo, no. Jsme teď na druhé zastávce. Kuchli. Kuchel, no. Mlín. U mlína nebo mlín, co to tady jmenuje. Vypadá to tady moc pěkně. Tady, je tady hromada rybářů. Hezký záchody tady máš, že je, Péťo? Kedy ano, kedy ano, výborný. Na poli. A trápí nás trošku počasí, takže bude asi rozumný, co nejrychleji vyrazit zpátky. Budeme asi mokrý, no. Úplně, durch. My jsme mokrý tričko. No. A tak to se klukům bude líbit, ne? Jasně. Teď je to úplně načatá. Daj bože můj, tak holka tak, moje. Tak za chvilku budeme zase pokračovat. Nic? Co nic? Nepohledá?
aby to lidi pomítali. To se všichni jde přemýšlet, když se mi na tom kroupí tady, vole, bouřka, všechno. Bylo to bolí, ale vytrvá. Tam byli vidět blesky, to tam cískalo. My jsme jeli v závěsu, to bylo bolí, jako když jsem se nechal v tyraní půjdy. Vůbec jsme vyřešili operativně. Jdo, co babi ta? Dobrý. Dneska vydržela, celou cestu v pohodě. Já, trošku mokro, jinak dobře. Máme za sebou, bylo nás tuším 80. Chtěl bych ještě vyzdvihnout a poděkovat taky našim regulovčíkům za hladký průběh trasy. A než začneme s tombolou, tak bych rád ještě přivítal Michala Marka, který nám přivez ukázat tenhle krásný stroj. A vy jste se mě hodně na něj ptali, spoustu otázek, takže já mu teďko předám slovo a on vám k tomu řekne více. Tak Marku, je to tvoje. Tak já děkuju, já vás všechny vítám, dostal jsem možnost tady vystavit svůj projekt MM100V2. Jsou to spojený dva motory do sebe, jak můžete vidět, a jsou sepřažený řetězem. Spousta lidí vždycky zajímalo, co se pod tím dekem schovává, je to obyčejný řetěz a je tam napínák. Tahle motorka, co byla zkoušená, je nama naladěná na maximální rychlost 105 km v hodině. To není normální, tohleto lidi. A nedávno jsem byl na akci Socialistic Drag Race, kde se měřil čas na 200 metrů a tam to zvládla za 13,5 vteřiny. A závodil jsem s Javou 250 panelkou, kterou jsem ujel. Takže nějaký výkon kolem 12-13 koní tam bude. Samozřejmě vyšší kroutící moment kvůli dvou válcům. A my se můžeme přesunout k tombole. Tak Kuba nám vylosuje první lístek. První lístek, vstupenka číslo 51. Tak pojď, Romane. To 56. Jasná 13, vstupenka 13. Honza Dera. Hezky! Gratulujeme. Číslo 57. Václav, gratulujeme. Stupenka číslo 29. 29. Velká gratulace, Vasto. První cena. Tombolu máme úspěšně za sebou. Všem vám ještě jednou moc děkuju, že jste jich nepřízní počasí s náma vydrželi. Doufám, že se vám s náma líbilo, že vám chutnalo. A teď ještě, když chvíličku vydržíte, tak uvidíte Michalovo projekt v akci. Děkuju a zase příště. Ahoj. Later. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Vyplázní jazyčisko. Paní učitelka se dívá. Tohle svinstvo nezná hranice. Každý jsme to projeli. Tohle svinstvo nezná hranice. Přivaj na teď. Do naší hospůdky
vedou jen tři schůdky. To je ten důvod, má milá, že já tam raz, dva, tři jsem z té naší hospody. Stoupají tři schody, to je ten důvod, má milá, že se jde tak těžko ven. Harmonika hraje ten se nezná hranice. Tohle svinstvo nezná hranice. Každý jsme to prodělali. Tohle svinstvo nezná hranice. Tohle svinstvo nezná hranice. Tohle svinstvo nezná hranice.